dělám hrozně. Ale to nemá. Na prostě život. Možná si rozpustil vlasy, aby to bylo trošku lepší. Není. Krásný dobrý ráno všichni. Já vás moc vítám u dalšího videa. Dneska máme středu, myslím. Jo, je středa 20. března. Já jsem si akorát tady udělala snídani, bude nějak 8 hodin, s tím, že jsem si řekla, že dneska mám ještě dost práce, tak bych potřebovala jakoby jít do fitka dřív. Dneska mě čekají nohy, pojedu těžký výpady a myslím si, že tam zase umřu. Ale těším se, ale teďka se cítím nějak rozbitá. Včera vlastně jsem měla odpolední směnu na recepci ve fitku. Takže jsem šla spát až po 11, ale spala jsem jak miminko, tak to mám radost. Udělala jsem si tady na klasiku moji předtréninkovou ovesnou kaši. Tam jsem si dala teda vločky, protein. Jo, omyčka zase jede. Dneska jsem si tam dala tenhle ten protein, je to limitovaná edice, naprosto ho miluju. Ta myčka je strašná. A už mi dochází, nebo spíš už mi došel, takže jsem teď smutná. Mám tam ještě kreatin, potom jsem tam dala ještě psyllium, sůl z kořici, nahoru jsem si dala tenhle ten zero syrup čokoládový a opečený banán. A říkala jsem si jakoby, no, tak před těma nohama bych si mohla dopřát jako ten banán a ne nějaký nízkokalorický ovoce. To si nechám jako na odpoledne. A dostala jsem právě chuť na opečený banán, ale fakt se mi nechtěl dělat. Ale já jsem, že prostě mi chutná mnohem víc, než kdybych se ho tam jenom jako nasekala a chtěla jsem si prostě dopřát klidnou snídaní. Takže jsem to nahecovala a mám prostě opečený banán, jo. To dnešní video určitě bude dávat smysl. No, každopádně teda, jsem si tady udělala na klasiku káves, mám to v mém hrozně oblíbeném hrnečku z Manchesteru z roku 2016, kdy vlastně ten rok jsem se přestěhovala do Manchesteru, kde jsem rok žila. A na těch vánočních trzích jsme byli s bráchou, takže vždycky, když jakoby se do toho udělám káves, tak mám takovou nostalgii. Kor vlastně, když dva dny zpátky odletěl zpátky do Manchesteru, což jsem byla hodně smutná, ale budu se prostě těšit, až zase příště přijede. Měl by dorazit někdy v květnu, říkal, že jde s taťkou na nějaký koncert Rammsteinu, takže jsem ráda, že ho tady mám za chvilku zase zpátky. I když vím, že on je tam spokojený a šťastný prostě a to je pro mě nejdůležitější, tak to loučení je vždycky pro mě jako hodně citově náročný. Každopádně v minulém videu jste viděli, že jsme byli na Kerce. Táta s bráchou se nechali dát nějakýho pivsona, jakoby půl litr a bylo tam uprostřed týpí. A hrozně to jako bylo pěkný, fakt se to tomu Taterovi povedlo, takže to měli radost a právě nám zbyl i čas, tak jsme si s bráchou nechali dát půl pátý. Půl pátý, ještě to mám teda přikrytý, už se to trošku sloupává, podle mě zítra si to jako sundám a už to začnu mazat tím, jak je to jakoby malinký a je to jenom text, tak to není na zahojení jako nic náročného, takže s tím normálně jdu i cvičit, úplně jako to neřeším, já jsem takový magor, že i když mám větší tetování, tak prostě jako s tím chodím cvičit. Samozřejmě, když ty kérky jsou třeba jako barevný, tak si na to dávám víc pozor, snažím se jako méně potit a když cítím prostě tlak v tom tetování, tak jako to jedu nějak lehčejš, bych řekla. No, já se tady jdu teda vychutnat snídaní. Potom budu zapínat na klasiku noťas a přišel mi ještě balíček z Exalted z jejich kolekce, kterou teďka doskladnili konečně, tak jsem si řekla, že si spolu uděláme takový holí, keď se máte nějaký tipy, kdybyste třeba chtěli nějaký nový oblečení na cvičení. Dobrý, nebudu se tady vykecávat, jdu snídat, ať můžu pak vyrazit do fitka. Jo, mě hrabe. Vypadám fuk nobitě. Doufám, že mě slyšíte. Kvůli vám
jsem normálně se donutila upřímně asi po 3 týdnech vyluxovat. Ještě teda musím dneska vytřít, ale už bude 9:45 a já potřebuju vyrazit do fitka, do chvilku. Já jsem si řekla, že spolu rozbalíme ten balíček od firmy teda Exaltic. Mám tady 5 věcí a je to z té řady Aura. Mám tady takovouhle sportovní krplu podprsenku, ono to není podprsenka, je to podprsenka, má to vyspávky, které jsou vyndavací, takže to je dobrý, takhle černá, pak se to společně všechno vyzkoušíme. Vypadá hodně pěkně, vypadá hodně pěkně. Potom tady mám další sportovní podprsenku, tady tuhletu černou a se mi líbí, že mají takhle volný ty záda a jsou tam takhle ty překřižení. Taky mám vyndavací vyspávky. Potom mám úplně tu stejnou, ale bílou. Takže tu mám tu. Není to stejné. Já vám tady kecám. Tady to je už takovej jakoby top. Takovej top, taky má překřížený ty záda. A taky má vyndavací vyspávky, vypadá dobře. Doufám, že mi to bude teda přes hrudník, ale vypadá to, že jo. A tady mám ještě mikču, jo. Tohleto mikču jsem chtěla původně jako v černý, ale oni neměli skladem. A teďka doskladnili právě z té řady Aura jakoby veškeré ty velikosti, veškeré i ty jako kousky oblečení. Takže mám tady tuhletu mikču, kterou mám už teda v růžové barvě. Vypadá takhle, vzadu je Exalted. Ale hlavně ten materiál je prostě tak příjemný. Jakoby když mi už předtím přišla ta růžová, tak mě teda extrémně překvapila. A ta černá, s tím mám teda mega radost. A potom mám tady teda ty legíny, které by měly mít takový překřížený pas vepředu. Jo, obyčejně dlouhý legíny. Vepředu teda nemají žádný šef, takže to je super. A mají tam takhle překřížený ten pas. Takže já si to teďka asi půjdu všechno vyzkoušet. Ukážu vám, jak to vypadá na postavě. Doufám, že to bude dobře vidět. Každopádně ty legíny mají teda takhle vepředu jakoby překřížený ten pas. Takže vám to opticky jakoby ten pas i zúží. Ta podprsenka teda patří jakoby k tomu, tady vidíte. Tady vidíte, že taky vepředu je jakoby překřížená. Vzadu má teda takovýhle záda. Podprsenku mám velikost M, vlastně veškerý vršky mám velikost M a spodek mám S-ko. S tím, že ta podprsenka tadle, už když jsem se do ní navlíkala a já mám široký ty záda, tak jsem slyšela trošku nějaký křupnutí, ale když jsem se koukala, tak jako nic neprasklo. Takže vršek bych asi u té podprsenky snesla jako L-ko, ale narvala jsem se tam a měnit to nechci, prostě mi to bude a je to vyřešený. Ale je to moc příjemný teda. Potom teda mám tenhle ten bílej top, ten se mi taky mega líbí, ale přijde mi zase, že je takový trošku menší. Takže si myslím, že ta kolekce Aura bude jako celkově velikostně trošku menší. Leginy jsou v pohodě, to je dobrý. Ale ty vršky jsou takový jakoby víc stažený. I když ten materiál je jakoby pružnej, tak je to takový víc stažený, takže tam bych asi příště volila jakoby o velikost větší, než máte. A to teda vypadají takhle. Mají tam zase krásně to překřížení. A vypadá to fakt dobře, mám radost. Mikča, to je prostě pohodová kropla mikina, nevím, co jiného mám o tom jako říct, tím, že mám i tu růžovou. Možná bych vám ji tady mohla ukázat. Takhle vypadá ta růžová mikča. Prostě taková rozkošná, barvy jak bombonek, ale já prostě celkově nosím spíš jako černou a bílou, což se hodí ke všemu, takže když třeba budu mít tyhle černý legíny, tak k tomu si tuto růžovou mikču můžu vzít. Ale když pak mám třeba jako modrý legíny,
Tak jako k tomu si asi růžovou mikinu nevezmu, no. No a tuhletu mikinu se dneska vezmu určitě do fitka. Se těším. Tak a poslední tady mám teda takovej, co to je? To je prostě krpelá vestička. Tak nevím. Prostě se to dá tady vepře takhle rozepnout. Nevím, zapnout. Záda to má jako klasický dílko prostě. A je to taky takový jakoby menší, ale to bude, to bude. Jsem moc spokojená, měnit to určitě nebudu, ale pro příště vím. I vám teda doporučuji z té řady Aura si objednat vršky o číslo větší, než máte, protože i když ten materiál je pružný, tak je to prostě takový nějaký menší střehy asi, no. Každopádně teda, jestli se vám něco z toho líbilo, nebo by se vám líbilo cokoliv na Exalted stránkách, dolů do popisku pod video vám napíšu určitě odkazy, tak můžete na to využít i můj slovový kód, KVS20, jo, KVS, a můžete tak podpořit moji tvorbu, jestli se vám líbí to, co dělám a baví vás to, a navíc i ušetříte nějaký peníze, takže to je win-win. A jo, já se teďka jdu připravit věci do fitka a budu vyrážet, protože už je 10. Takže mi bylo úplně jasný, že na 10. ve fitku nebudu, ale do 11. bych tam chtěla být. Takže asi vám tam dneska jen zatočím a vidíme se ve fitku. Můžu pozdravit na YouTube. Ty jsi mi šáhnul na zadek? Nechtěla, tak... Před každým tréninkem, vlastně ať už jedu spodek nebo vršek, tak se vždycky potřebuji nějak zahřát. Tady teda vlastně jsem měla spodek, takže se primárně zaměřuju na ten, kdy se snažím zahřát ty klouby. Určitě bych nemohla přijít a hnedka zvedat 80 kg na dřep, jo? Takže myslete na tu mobilitu, na to zahřání, dopřejte si ten čas vlastně, než začnete cvičit, je to určitě důležitý pro vaše tělo a to vám pak poděkuje. Samozřejmě taky nějaký přípravný cviky, tady jsem měla bulharský dřepy normálně s vlastní vahou, můžete volit klasický dřepy nebo třeba výpady. No a protože první cvik jsem měla vlastně statický výpady na místě s volnou osou a mám tam naloženo, koukám, nějakých 63 kilo, tak vlastně na tu jednu nohu už je to dost těžký, proto právě volím i ten pás, který mi pomůže ještě víc vlastně zpevnit ten střed toho těla. Určitě důležitý je nikam nespěchat, pořádně se vlastně připravit, už z toho výchozího bodu musíte být zpevněný, musíte vědět prostě, co děláte a pořádně to procítit. Samozřejmě to bylo pěkně těžký, ale protože jsem měla série, kdy se snižovaly počty opakování, tak jsem samozřejmě navyšovala váhu a byla to pecka. Teďka jsem se naučila vlastně v té sérii, když jedu takhle nějaký těžký cvik, dopřát si tam klidně minutku tu pauzu, než vlastně půjdu na tu druhou nohu. Jo, je to hrozně důležitý, nejenom, že ty komplexní cviky jsou prostě náročný na dech a i na tu sílu, ale fakt pocítila jsem rozdíl, když jsem to takhle začala dělat. Nohy teda mám na šíři pánve, postoj je prostě zpevněný, nahoře se nadechnu pořádně do břicha a s tím zadrženým dechem provádím ten cvik. Potom jsem v tréninkovém plánku měla hip thrusty, tak jsem si je dala na multipresu, takže vlastně vršek, zad, lopatky máte opřený o lavici, hlava je v prodloužení páteře, jdete pomalu dolů a s výdechem přes zadek a zadní stranu stehna to zvedáte nahoru, chvilku podržíte, pořádně zmáčknete ty svaly. No a protože já se ráda ničím ve fitku, mega mě to baví, i když potom brečím a umírám, tak jsem nemohla dostat lepší nápad, než si tam dát schazovaný série. Takže tady si ubírám váhu, chvilku se prodejchám a potom jdu znova na to. Ono si vlastně řeknete, jo super, mám tam lehčí váhu, to bude easy. No ale ono to tak easy není, jak ten cval už je jakoby vyčerpaný, tak vám říkám, že to pěkně pálí.
Schazované série jsou za mě určitě fajn zpestření tréninku, i když jakoby těch technik na tom tréninku je mnohem víc, tak za mě top favorit prostě schazované série. No a samozřejmě mi nestačilo jenom jednou si ubrat váhu, takže si to tady ubírám ještě jednou a pak to dopálím úplně moc. Když už potom vlastně nemůžete, nesnažte se to dostat až nahoru, stačí klidně menší rozsah pohybu. Důležitý je prostě provedení, jo. Nechcete tam prohybat tu pánev, ale chcete prostě vyčerpat ten daný sval. Potom jsem v tréninkovém plánku měla předkopávání. Ty špičky mám takhle k sobě na schvál, abych právě zacílila jinou hlavu toho kvadricepsu. Takže zase přitáhnete se pořádně k té lavičce, aby pracovaly jenom ty stehna. S výdechem vlastně předkopnete a pomalu vracíte zpátky. Předkopávání jsem měla v super sérii se sisi dřepama na lavici, kterou u nás ve fitku nemáme, takže jsem to jela takhle s vlastní vahou. Držím se tam té tyče, ale střídám si ty strany. Přece jenom, aby ta jedna strana nebyla nějak přetěžovaná, tak za mě určitě ty strany střídat je fajn. Je to teda pěkný masakr po tom předkopávání, co si budem. Tady zase můžete vidět na klasiku mojí klepavku a protože umírám, tak si musím lehnout. Nejradši bych tam ležela fakt dlouho, ale protože mi došlo, že se vlastně natáčím, tak bych to video měla vypnout, takže tady můj pohled sakra, potřebuju se zvednout a už lezu. Pomalu, ale jistě lezu. Akorát už sedím v autě, jsem úplně vyřízená, protože je 3:45. Já jsem tam pak ještě natáčela a fotila právě spolupráci s Exalted, takže mě dneska čeká ještě hrozně moc práce. Ještě jsem neměla ani oběd, takže doufám, že po cestě domů to nebude zasekaný a doufám, že se tak do půl hoďky najím. Pak mě čeká už jenom práce na počítači, stříhání videí, musím teda ještě vytřít, když jsem dneska úspěšně vyluxovala. A jo, jedu domů. Tak jsem právě ve 3:45 úspěšně dorazila domů. Stavovala jsem se ještě v Globusu, kde jsem brala akorát zase bezlepkový ovesný vločky. Brala jsem tam zase zásobu bolerek, mě nejvíc chutná asi tady tohleto malinový. Pak tady mám rajčátka, měli v akci nektarinky, jsou trošku zelený, takže ještě nechám asi chvilku dojít, to snad budou dobrý. Pak jsem si vzala rýžový nudle, zásobu tvarohu, mám tady dva polotučný, jeden tučný a pak řecký jogurt 5%. Pak jsem si vzala mozzarellu klasickou, normálně tučnou, taky neměla jsem ji už nějakou dobu, takže na ní mám docela chuť. A potom akorát aviváž a kuličky do záchodu, takže dobrý. Už jsem tady dokonce i úspěšně ohřála oběd. A přemýšlím, že už jsem docela trapná s těma obědama, protože je mám furt stejný. Takže mám tady zase rýži basmati s kuřecíma prsama a zelenýma fazolkama. Dala jsem tam ještě navíc sůl. Pak tady mám moje bolerko oblíbený, úplně nejvíce našláplý brčko od mamky. No a úplně upřímně, jakoby ani nějak extra nemám hlad. Protože vlastně po tréninku jsem měla můj klasický proteinový shake, ale vím, že to jídlo musím ujíst, nejenom, že jsem jakoby v nabírací fázi, nebo se do ní snažím dostat, ale celkově jakoby lidi si myslejí, že třeba když hubnou, že jakoby když budou vynechávat jídlo a snědí toho míň, že to je dobře, ale musíte myslet taky na to, že ano, vás to další den nebo ten den potom dožene a nebo večer a pak právě jakoby nastávají ty nekontrolovatelné chutě na sladký, začnete se přejídat, bude vám akorát blbě, dostaví se výčitky, že jste to nezvládli, takže určitě je za mě důležitý jíst pravidelně. Neříkám, že musíte jíst 5x denně, ono stačí i 3x, prostě záleží i jakou máte práci a jak vám to vyhovuje, to je nejdůležitější, že jo. Takže tak, no, já se tady teda jdu sníst oběd a pustím si nějaký videjko na YouTube, na klasiku, dám si chvilku chill a pak jdu makat.
Já. Jakoby stejně to mám prostě nejradši. Nemusím nic vymýšlet a chutná mi to. A taky určitě důležitý je, abyste si dělali jídla, který vám chutnají. Jíst prostě jako suchý brambory se suchým masem je nuda. Jakoby vím, že ten můj oběd vypadá jak nuda, ale nevím, nepřijde mi, že bych to měla suchý a já se tu rýži jako vždycky trošku víc rozvařím a ono je to pak takový měkoučky. Hlavně to mám ráda, fakt mi to chutná. No. A taky určitě důležitý je používat koření. Koření, to jídlo skvěle dochutí. No prostě pecka. Nevím, co k tomu víc říct, je to prostě pecka. Normálně vám říkám, že bych si nejradši šla lehnout. Už je 5 hodin. Já jsem stříhala nějaký video a teďka jdu makat. Potřebuji si přečíst a poslat nějaký maily. Dala jsem si tady panáčka ještě kombuči malinový. Jako na chuť. Jo. Mega dobrá. Bych vypila klidně celou skleničku. Ale nebudu to přehánět. Vidím to tak, že si vezmu noťas do postele. Vykydnu se tam. A tam budu makat. Takže mi držte palce, ať to neflákám a nechrápu tam. Úspěšně hlásím, že jsem v posteli neusla. E-mail jsem vyřídila, dokonce jsem začala už stříhat i nový video na YouTube, který vlastně vyjde před tímhletím, tady někde vám vyběhne odkaz. A teďka už je 6 hodin, po 6. hodině, a já si jdu připravit svačinku. Na sváču si budu dělat ovesnou kaši, takže tady mám bezlepkový ovesný vločky. Smíchám to s vodou, dosladím to zerokapičkama, dám to do mikrovlnky a až to bude hotový, tak do toho pak vmíchám řecký jogurt a nahoru se potom dám višně, mám tady už rozmražený, potom oblíbený máslíčko, Big Boy, Big Rafael Zero a ještě pár oříšky. Dneska se do toho dám tady tyhle z příchutí cheesecakeu, co mám nový od Biotechu. No a takhle krásně teda vypadá moje sváča, byla hotová reálně fakt jako za 5 minut a naprosto miluju prostě udělat si ovesnou kaši a vmíchat do toho buď jogurt nebo tvaroh. Jestli jste to ještě nevyzkoušeli, určitě moc doporučuju. A navíc to mám v mý oblíbený styčovský mističce, kterou taky naprosto miluju. Omluvte prosím, co mám na hlavě, ale nechce se mi to předělávat. Každopádně samozřejmě, že v té vaně jsem se vykydla na hodinu. Jakoby pracovala jsem tam na mobilu, stříhala jsem videa a prostě ten čas tak nějak jako uplynul a teďka už prostě je po devátý večer a já už jsem si dala vařit vodu na rýžový nudle. Už jsem i dala lososa do trouby píct, akorát jsem mu osolila a to je všechno, nic jiného jsem s ním nedělala a budu si k věči dělat pad thai, takže si ještě vyndám mraženou zeleninu a pak si ještě smíchám takovou vomáčku na to z olivového oleje, z arašidového másla a sojovky a to je všechno. Pak to všechno smíchám na pánvičku a můžu servírovat s lososem. Vlastně držím celou dobu v ruce avokádo. To si do té večeře taky dám. Dám si tam ještě avokádo, protože mi chyběly dost tuky. Takže avokádo je super zdroj zdravých tuků rostlinných. A už se mi vaří voda. Když si dělám domácí pad thai, tak používám tady tuhle tu wok thajskou nějakou zeleninovou směs. Hrozně mi chutná, jak je tam ta kukuřice. Takhle si to smícháte v mističce, vznikná z toho takováhle jakoby nějaká zálivka. A tím, jak je tam ta sojovka, tak to nemusíte ani dosolovat, protože je to slaný prostě samo o sobě. Takže se vlastně na pánvičce takhle osmahnu do změknutí tu zeleninu. Potom k tomu akorát, když ta zelenina vlastně změkne, přidáte
ty rýžové nudle uvařený a tu zálivku, společně to promícháte, no a pak už můžete servírovat. A úplně easy peasy, rychlovéča, za 15 minut, maximálně 20, mi trvalo udělat tady tohleto krásný a výživný jídlo. No a já se do něj jdu pustit. Vlastně dobrý ráno všichni. Vypadám jako z bobku a jsem strašně unavená. Večer jsem nemohla vůbec usnout. Podle mě jsem spala tak 4,5 hodiny. No. Já se tady upravím. Trošku jakoby obličej. Aby se mě ty lidi ve fitku ráno hnedka nalekli. A tak za 10 minut potřebuji jet. Takže... já vám říkám, že... mi zvonil budík a mně se zdálo, že se mi jenom chce na záchod. Vůbec se mi nechtělo stávat a bude to náročný to přežít, protože mě dneska ještě čeká vlastně po směně trénink. Ale to nevadí, proberem se, dobrý, tak nehrabe. No, každopádně jsem vám jakoby chtěla ukázat, že prostě stávám brzo, což vás určitě strašně zajímá. Takže jdu si tady udělat nějaký obličej a vidíme se odpoledne, lomeno večer. Takže, akorát jsem dorazila domů. Teďka je 7:15 večer. Já jsem úplně vyřízená normálně. Nejenom, že jsem se blbě vyspala, ale ve fitku jsem prostě vůbec neměla energii. Potom mě čekal ještě trénink ramen, na který jsem taky neměla energii. No, takže jakoby dnešek nebyl úplně můj den. Ale i takový dnes jsou. A nejhorší je, že jakoby se ještě potřebuji vařit obědy. Zítra mám rest day, zítra nemám fitko ani práci ve fitku, ale mám hodně svojí práce. Musím odpovědět na e-mailu a taky zítra mám sraz s kámoškou, s kámošem, pak jedu na terapii, pak zase doma budu pracovat a ještě hlavně dneska jakoby potřebuji teda vařit ty obědy a ještě potřebuju stříhat video. A na prosáka jsem ve fitku nebyla v sprše. Přiznávám se. Takže jakoby bych potřeba jít do sprchy ještě, než upadnu do postele. Podle mě, jakoby, když bych se lehla, tak usnu hnedka. Takže takový je teďka update. A já se pokusím trošku probrat. Jakoby trénink ramen byl nakonec docela dobrý. Protože mě pěkně bolej. Ale neměla jsem moc sílu, takže tam padaly jakoby dost rozchazovaný z série. A cítím mi teda dost. Odjela jsem si i břicho. Pak jsem měla ještě 15 minut pás. A pak jsem si vypila svůj proteinový shake. No a původně jsem chtěla jít ještě do Globusu koupit pár věcí, ale vyprdla jsem se na to. Už jsem chtěla jít z domu. No, takže já teďka jdu vybalit věci z fitka. Zapnu počítač a jdu pracovat. Samozřejmě teda jakoby nejdřív si uvařím ty obědy, abych to mohla odškrtnout a pak sednu k počítači. Akorát se nacházím v kuchyni, už jsem ve vařícím procesu a dokonce jsem to i nahecovala a vyklidila jsem myčku a dala jsem tam další nádobí, protože jsem měla úplně plný dřez, takže to mám radost. Důležitý je se pochválit sám, protože jakoby když bydlím sama, tak to za mě nikdo neudělá. Tady už mám uvařenou rýži, mám tam 3 porce plus dneska na véču. A tady už jsem jedinala kuřecí, došly mi moje zelené fazolky, protože jsem tam použila červenou papriku, která už trošku jakoby v lednici dojížděla, tak jsem třeba sdělat a potom bejme mrkvičku, to jsem měla naraženou. Jako koření jsem dávala sůl,
potom sušený česnek, potom jsem tam dala ještě italský bylinky a uzenou papriku. Yes, úspěšně mám obědy připravený. Dneska mám jenom 3, protože jsem měla menší porci kuřecího. Tady už mám i rýži na véču a budu si k tomu dělat haloumy s valským vokem, avokádem a dám tam ještě olivový olej. No a už mám hotovou i véču. Dneska večeřím dřív, je 7:45. A je to z toho důvodu, protože jsem dneska neměla odpolední svačinu, dávala jsem si ji dopoledne, protože jsem stávala fakt brzo, před tou 5:00 nějak, 4:50 mi zvonil budík a nechtěla jsem prostě ráno v uvozovkách trpět hlady a věděla jsem, že po tréninku mám i protein, takže jsem to vyřešila prostě takhle. Když mám víc jídla, tak si to můžu dovolit a hrozně se na tu véču už těším, už mám docela i hlad a upřímně jsem fakt úplně vyřízená, ale jsem ráda, že to mám všechno hotový. Dneska už si pustím jenom k jídlu prostě nějaký video na YouTube a pak si dám sprchu, možná spíš teda vanu, doufám, že tam neusnu a dneska už nakonec nebudu dělat nic, hold prostě budu muset zabrat další dny, takže se vidíme zase zítra. Krásný dobrý ráno všichni, už vás tady vítám další den. Aktuálně je 7:45 ráno, s tím, že já jsem se zbudila v 6:30. Včera jsem reálně usla fakt v 9:30, lehla jsem do postele, totálně tuhá, takže jsem spala krásných 9 hodin, tak mám radost a cítím se teda mnohem líp. Už mám za sebou i posing, posílala jsem zase mojí trenérce videoreport s tím, že váha oproti minulýmu týdnu je o 0,4 kg vyšší, takže to vypadá, že bych konečně mohla začít nabírat. A cítím se celá teda jako taková víc oteklá a plnější, což prostě sacharidy dělají a my jsme předávali na sacharidech. Takže to je jakoby dobrý. A musím hlavně zachovat tady klidnou hlavu, protože nechci, aby mi z toho trošku hráblo. Já jsem vždycky jako měla problém s tím, jakože nějaký nabírání váhy. Ne, jakože by mi to tělo nešlo nabírat, jo. Já jsem se vždycky jako v vozovkách vyprasila prostě. Ale od nějakého roku 2020, vlastně když byl covid, tak to jsem začala jako vždycky řešit spíš hubnutí a tady tyhle ty věci, ale jako kvalitní nabíračku jsem nejela nikdy. Takže musím být prostě v pohodě a hodím vám sem fotky, jak vypadá teďka forma. No, udělala jsem si tady káves s našlehaným ovesným mlíkem. Nalala jsem si tady trošku kombuči. Malinový ještě, co mám, doufám teda, že je ještě v pohodě, protože už ji mám v lednici docela dlouho, tak nevím jako. Takže to poznáme později. Jdu zapnout počítač a čeká mě hodně práce. Dneska mám zase nabitej den, dneska nejdu do fitka, dneska mám rest day a nemám ani směnu na recepci, ale mám dost jakoby svý práce. Potřebuju vyřešit nějaký e-maily, potřebuju namluvit jednu spolupráci na Reelsko, mám to tady napsané, potřebuji začít stříhat video, potřebuji si připravit jídlo s sebou, protože dneska vlastně budu doma snad asi až na véču, ale nejsem si úplně jistá, takže si možná udělám i odpolední svačinu s sebou. A potom mám ještě hodně práce ohledně online klientů, mám dost tréninkových plánků nových, co potřebuju udělat. Takže takovej je plán teďka. Už se jdu tady chystat snídaní. Budu se dělat na klasiku ovesnou kaši, takže tam mám vločky, protein, kreatin a psyllium. Nahoru si potom budu dávat takhle zbytek višní, co jsem měla na mrazáku. A tady tuhletu proteinovou pistáciovou tyčinku z DM-ka, kterou mám doma už asi 14 dní a už ji chci ochutnat. A ovesnou kaši jsem si na klasiku udělala v mikrovlnce, už ji mám tady vedle sebe. A říkala jsem si, že bychom si mohli dát takovej taste test.
No tak malinko, to je rozkošný. Já si ji nakrájím na prkínku, protože důležité je to udělat pěkný, že jo? Takhle vypadá teda vevnitř. Teď jsem si ukradla kousek. A říkám vám, že je fakt dobrá. Ona by to měla být jako limitovaná edice z DMK, ale doufám, že ji teda zařadí do sortimentu, protože pěkně měkonká, fakt dobrá. Takhle krásně vypadá moje snídaně, já se do ní jdu pustit a jdu zpátky sednout k počítači. Dneska je venku krásně, ale svítí mi to pěkně do ksichtu. Tady schovám před sluníčkem. A dneska zase nestíhám, protože jsem se vlastně zbudila brzo, tak prostě už je jako po devátý a já potřebuji vyrážet za půl hoďky. Ale dobrý je, že spolupráci s Exalted mám namluvenou, to mám radost a z toho Reelsu, co jsem udělala, který vlastně vydám dneska večer na Instagram, kde mě určitě můžete sledovat, pokud máte Instagram, jsem tam jako Tum Tereza. Tak z toho mám fakt radost. Takže jednu věc mám hotovou, další věc, odpověděla jsem na e-maily, co mi přišly, takže to mám taky radost, to je důležitý. A stříhat video teďka bohužel teda jakoby nezačnu. To nestíhám, ale odpoledne k tomu sednu, protože v neděli potřebuju, aby to vyšlo. Takže to mám dva dny. To bude docela náročný. No a za půl hoďku teda budu vyrážet, jedu ke kámošce, která bydlí tady kousek, tam si dáme kávu, pokecáme, protože jsme se neviděli už zase přes týden, což jakoby není moc, dneska melu docela kraviny. A potom od ní jedu do centra, kde mám sraz ještě s dalším kámošem, taky jsme se neviděli jakože extrémně dlouho, podle mě určitě měsíc to bude. A z centra potom jedu do Vršovic na terapii, tak se těším. Paní terapeutce vezu takovej čajík, je to tenhle ten, oni mají dvě příchutě, ještě další, který prodávají v DMku a tady tenhletou příchuť, kterou jsem ještě neměla, ještě jsem ji neochutnala, tak to jsem koupila u mamky pod barákem v potravinách, takže doufám, že to udělá radost, ale podle mě jo, tak se těším. A no potom jako z té terapie pojedu domů a budu stříhat video a teďka si ještě potřebuji teda připravit jídlo s sebou. Oběd mám naštěstí uvařený, to jsem vařila, že včera si obědy, takže akorát svačinku. A potřebuju za sebe udělat člověka, protože jakoby zase vypadám jako z bobku, ale nedá se nic dělat, no a budu vyrážet. Samozřejmě jsem si dneska chtěla mít vlasy, ale prostě to nestíhám, takže nic, co by nevyřešil suchý šampon. Mám tady ocí balej z DMka. Úplně super. Mají různý jakoby vůně. Tady to jsem ještě neměla, ale nevím, mně to přijde, stejně přijde jakoby stejný. Stejně si udělám sulík, ale tak pro pocit, aby se neřeklo. Good. A jako jídlo s sebou tady mám teda opět, potom tady mám odpolední sváču, co mám rýžovou kaši, normálně jenom prostě rýžovou kaši od Nominal, co používám, smícháte s vodou, dala jsem tam 0 kapičky banánový z MyProteinu. Potom do toho vlastně vmícháte akorát tvaroh, novořecký jogurt a nahoru, co máte rádi, já jsem si dala nektarinku, jablíčko, mandlový máslo od Big Boye, čistý. Potom jsem nahoru dala ještě sůl a skořici. Tady mám pak vedle v mističce sírový rýžáky. To mám tyhle ty, už mi došly a jsou moc dobrý. A pak tady mám ještě z DMka nějaký jablečný, taky ryžový chlebíky. S tím, že dneska, jak mám rest day, tak mám právě víc sacharidů, takže si tady ten malej snack můžu dovolit. Dnešní outfit check
Já si z toho musím přestat dělat srandu. Ne, dobře, klasika bílý boty, protože já ani upřímně jiný nemám. Modrý džíny, mám takhle tílko kroplý, protože venku je fakt teplo, neberu se ani mikinu a mám klasickou prostě černou džínovou bundu. Mám tady svoji tašku, která je narvaná prasknutím žrádlem a pak dárečky, který právě vezu kámošce a kamarádovi, takže já vyrážím. Make them come to make them come to you. Oh, I know they never really thought about it. I know I gotta make them on about it. Gotta make them come to make them come. Mě slyšíte? I když jakoby je venku pěkně a sluníčko, tak fouká teda. Každopádně já teďka už mám po všech kávesích, mám i po té terapii. Bylo to úplně super, dneska jsem se tam nějak hrozně rozkecala a byla jsem tam skoro hodinu a půl. Ale bylo to úplně boží a teďka je plán takový, že musím tady do Europarku skočit si do fitka, něco vyzvednout, doufám, že tam balíček bude. Tom potřebuju ještě do Globusu a ještě chci do DM-ka vzít nějaký základní věci. A pak razím domů a čeká mě na klasiku práce na počítači. Hlásím, že v DM-ku naskladněný tyčinky proteinový, pistácový, miluju moc, úplně výborný. Akorát jsem úspěšně dorazila domů, teďka už je 5 hodin a já jsem stihla všechno nakoupit, všechno jsem stihla vyzvednout. Takže jsem si řekla, že se teďka uděláme takový okénko holíku. Byla v Globusu, klasika, potom jsem byla v DM-ku, klasika a potom ještě asi 3 nebo 4 dny zpátky jsem byla v Pepku a tu tašku jsem ještě nevybalila. Nejenom, že jsem teda neměla čas a další důvod je, že jsem vám to chtěla ukázat, co jsem tam koupila, takže se to teďka půjdem ukázat. V Globusu jsem koupila baby špenát, potom jsem tam brala takhle rikotu a ještě odtučněný tvaroh a tyhle 3 věci přijdou na takovej mechovej dortík, co chci dělat příští týden. Potom jsem tam vzala na klasiku řecký jogurty, tady tyhle ty nízkotučný. A potom, protože poslední dobou miluju rýžový chlebíky, slaný, sladký, tak jsem koukala, jaký mají právě v Globusu a mají tam takhle malý balení po 25 gramech. Mám tady 2x rajčatový s bazalkou, s tím, že jedny dám kamarádce. Pak mám tady nějaký paprikový, ty jsem ještě neměla, a sýrový, který jsem měla dneska i ke svačince. A oni dělají i takhle malinký balení, takže na cestování ideálka. Potom, co mají novinku, banány v čokoládě, tak mají takhle v bílý čokoládě. Já jsem na ně koukala už delší dobu a teďka byly v akci, tak jsem si prostě jedny vzala, dám si to do svý zásoby, co kdyby náhodou. V DM-ku jsem potom koupila zase další zásobu rýžáků na sladko. Mám tady jablíčkový, pak borůvkový, ty už jsem měla, taky jsou moc dobrý, a pak na pokladně ještě měli další jablíčkový v akci, tak ty jsem si vzala. A objevila jsem tam teda tyhle ty tyčinky, kterou jsem měla i dneska do snídaně a fakt to chutná jak prostě pistácový marcipán. Nemůžu si pomoct a já marcipán mám hrozně ráda, takže jsem si vzala zase takhle do zásoby. Jak by řekla moje kamarádka, každohodnopádně už je 17:15 a respektive 17:17, opět stejný čas, jako se mi stává poslední dobou dost často. Že vidím teda jako stejný časy, nejenom 17:17, ale je třeba 13:13, 1:1, nevím, 1:1 ne, myslím jako, no to je jedno, to je jedno. Toho kafe dneska bylo asi fakt dost. Takže já si jdu dát cváču a upřímně jsem ráda, že jsem si ji připravila už ráno, protože začínám mít hladík a jdu k tomu zapnout noťas a jdu stříhat video. Sváču už mám úspěšně za sebou a nějak jsem se zasekla na počítači, protože už je 6. A došlo mi, že jsem vám neukázala to Pepko, co jsem si koupila. Překvapivě tam mám i DM-ko. Na to jsem zapomněla. Doplnila jsem si moji zásobu očních pedů. Mám tady 4 oční pedy, s
tím, že tyhle ty jsou nejvíc rozkošní, ty jsem vám ukazovala v nějakém předchozím videu. Tyhle ty už jsem taky měla, myslím. Já už jsem měla asi snad všechny, pak mám tady ještě tyhle ty. Takže oční pedy z DMK, miluju moc, moc doporučuju. Pak jsem tam viděla nějakou limitovanou masku a přišel mi úplně nejvíc rozkošný ten obal, takže to jsem taky prostě si musela vzít, samozřejmě. A pak jsem tam viděla, že tam mají nějaký tady tyhle ty velikonoční prostě edici nějakých energy balls, kuliček, který mají složení datle, kešu, rozinky, pak tam je nějaká bílá čokoláda 11% a tak dál, nějaký vločky bez lepku dokonce, kokosový vločky a olej z citronové kůry. No nevím, každopádně je to příchuť jakoby limetka s bílou čokoládou. Takže ty beru mamče, ona má ráda takový jakoby citronový chutě a vím, že citron není limetka, ale prostě doufám, že to udělá radost. A teď to Pepko, tam mám asi 4 věci. Koupila jsem si tam tady tuhletu dózu, já tuhletu dózu už mám na nějaký mouky a tak, ale v nějakém z předchozím videu jsem vám ukazovala, že jsem si právě v DMku koupila asi 1,5 kg balení soli do koupele. A ono je to v takovém pytlíku, tak jsem si řekla, že by bylo pěkný to v té koupelně mít jako v dozičce, takže jsem ráda, že se tam konečně budu moc nasypat, když jsem to tady úspěšně vybalila, asi po 3 dnech. Potom jsem tam koupila malý hrneček na preso. Jakoby hrnečku mám hodně moc, ale byl tak strašně roztomilej, že jsem ho tam nemohla nechat. Koukejte, jak je malinký. No nevím, taky to bylo nějaký jako teďka tý velikonoční jakoby edici, ale mně přijde tak strašně rozkošné ty puntičky. Takže to mám radost. Do toho si udělám samozřejmě zítra káves. A potom, protože moje trenérka má za chvilku narosky a má ráda Star Wars, jakože fakt reálně, když já jsem třeba jezdila k ní domů na posing a na kontroly formy, tak na záchodě prostě měli prkínko jako se Star Wars, jo? Takže ona ho má fakt ráda a viděla jsem tam, že mají takhle rozkošný hrneček a jsem jí ho musela vzít a dám jí to prostě do balíčku, co pro ní mám připravený k narozkám. Aktuální čas je 20:20 a já jsem se zasekla u stříhání videa. A už to mám skoro dostříhaný a reálně jakoby to další video bude mít taky skoro hodinu, což je šílený. Ale nedá se nic dělat, no, jsem prostě asi hrozně ukecená. A naštěstí jsem se teda během stříhání uvařila už rýži na véču. A teďka si dodělám akorát na klasiku halloumi, avokádo, vajíčko. A to bude moje dnešní véče, takže já si to jdu připravit, ať se můžu najíst. Protože se potřebuji dneska jít lehnout dřív, páč a poněváč zítra a i v neděli vlastně mám oba dva dny ranní směnu ve fitku na recepci, takže se moc nevyspím a oba dva dny mě navíc ještě čeká trénink a kor zítra mě čeká jako těžký spodek, jedu zase těžký dřepy, takže se fakt potřebuji vyspat líp, než tomu bylo včera. Tak nakonec jsem vám trošku kecala, protože jsem zapomněla, že dneska nemám avokádo, ale moje klasika halloumi, který zůstává. Místo toho avokáda tady mám dneska humus, takový nějaký trošku pikantní paprikový a je moc dobrý, kupovala jsem ho v Globusu. Jinak úplně miluju teda humusy z Lidlu, jo, takže tak, ale prostě jsem ho pila v Globusu, takže rýže, basmaty, potom rajčátka, halloumi, humus a vajíčko. No a protože je už skoro 8:45, tak já se tady jdu vychutnat mojí véču a rovnou tady ukončím tohleto video. Musím to nějak poladit jakoby víc časově, protože hodinový videa na stříhání
nejenom teda na stříhání, ale i na nahrávání na to YouTube je pro mě fakt hodně časově náročný, takže jsem sama zvědavá, jak dlouhý tady to video bude. Každopádně doufám teda, že vás bavilo. Jestli jo, tak určitě budu ráda, když mě podpoříte lajkem a nějakým komentářem. Takže já se na vás budu zase moc těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj příště!